Někdo mi tu už psal, abychom udělali přímý přenos ze zoo, aspoň na internet. Tak chceme tu mít co nejméně lidí, tak něco natočím pro vás sám. Je tu jenom ochranka a jinak prázdno. Samozřejmě jsou tu zaměstnanci, ale jenom ti, kteří jsou pro provoz zoo nezbytní. Jedinou výjimkou jsou stavby. Možná slyšíte hučení těch stavebních strojů. To dělají cestu tady k Darwinovu kráteru. Opojdu a bude díl 2.